ironic from the Czech. Máte flegmatickou povahu. Oh, possible angle from Noskova. Lovely backhand. Ta hudba je vlastně, bych řekla, velkou částí toho života, ať už po turnaji, při turnaji, po prohře, po výhře. Loni tam Češky vládly, letos většina z nich kalifornskou zastávku na tour minula. Jedinou hráčkou, která do letošního turnaje v San Diegu zasáhla, byla Kateřina Siniaková. 27-letá rodačka z Hradce Králové hravě zvládla úvodní kolo s Japonkou Majou Hontamou. Kateřina Siniaková. Cutting this one so finely. Ve druhém kole jí čekala odveta za úvodní kolo v Dubaji. Znovu se postavila proti Američance Emě Navarro. Češka ani tentokrát na turnajovou trojku nestačila a stejně jako na předchozí tisícovce prohrála ve třech setech. She's made that as well. Yeah. Well, ironic from the Czech. O velkou turnajovou senzaci se postarala Katie Bolter. 27-letá Britka po cestě za svým druhým a dosud největším titulem vyřadila hned tři nasazené hráčky. Brazilku Beatriz Haddad-Maju, Chorvatku Donu Vekic a Američanku Emu Navarro. Ve finále sice s Martou Kostiuk prohrála první set, ale následně zpřesnila hru a i díky skvělému forehandu dokázala finále otočit. Životní zápas své partnerky si nenechal ujít ani špičkový tenista Alex de Minaur, a to i přesto, že den předtím oslavil titul v mexickém Acapulcu, 3000 kilometrů daleko. Tenisový pár tak zažil velmi úspěšný víkend. Vy, kteří jste tady dnes se mnou, někteří jste sem přiletěli, jiní přijeli a někteří jste tu byli po celou dobu. Vím, že doma je pořád co dělat, takže bych ráda poděkovala každému z vás. Speciální poděkování ale patří mému příteli, který dohrál svůj zápas včera o půlnoci. Nechci ho uvést do rozpaku, ale sedl ve 4:15 do taxíku, aby stihl let v 6 ráno a mohl tu dnes být. Opravdu si toho vážím. Od 6. do 17. března se tenisové dění přesunulo do Indian Wells. Na prestižní tisícovce, často označované jako pátý Grand Slam, se představili nejlepší hráčky světa. Kromě Iggy Świątek, Ariny Sabalenky a Coco Gauff do hlavní části nastoupilo celkem 7 českých a slovenských hráček. Oh, it's just brilliant, isn't it? That's magnificent. What a reach from Siniaková. Z turnaje se kvůli zranění zápěstí odhlásila loňská finalistka Roland Garros Karolína Muchová i loňská vítězka z Dubaje Barbora Krejčíková. Ta údajně prodělala těžkou chřipku. Do tisícovky, která je nejnavštěvovanější akcí hned za 4 Grand Slamy, nenastoupila kvůli nemoci ani loňská královna pouště Elena Rybakina. Závěrečná fáze 5. Grand Slamu je za dveřmi. V pátek nás čekají semifinálová klání a v neděli velkolepé finále. Tak u toho buďte s námi na Kanál Plus Sport. Já bych se ráda vrátila i k těm vašim začátkům, protože vy jste se narodila ve Vsetíně, ale s tenisem jste začínala ve Valašském Meziříčí, jako Tomáš Berdych třeba například. Pak jste hrála v malém klubu v Trojanovicích, jestli se nepletu. Vzpomenete si třeba na nějaká zásadní jména, která vás v těch vašich tenisových začátcích ovlivnila nejvíc? Já myslím, že bylo spoustu lidí, kteří mi pomohli se dostat z jednoho místa do druhého a tak nějak vlastně furt prodlužovat ty moje tenisové začátky a i finančně mi třeba hodně pomohli, abych se mohla dostat i do ciziny a na turnaje, které mě zase dostaly do dalších kategorií. Určitě by tam byl pan Machovský, starší, který vlastně mě vlastně dostal z Valašského Meziříčí do TK na Dolině, vlastně, kde jsem
měla spoustu úspěchů jako mladá juniorka, velice mladá, ve 13, 14, už jsem se tak nějak protlačovala do té evropské kvality a světové. Potom to tak nějak, že jo, šly roky a pak jsem potkala paní Milány Molitorovou, která vlastně mamku od Martiny Hingisové, která mi vlastně pomáhala hodně finančně, což jsem velice ráda za ní. A vlastně v té době jsme na tom nebyli úplně nejlépe, takže díky ní jsem mohla jezdit do ciziny a vlastně vidět zase turné, které jsem neviděla. No, vy jste za ní i pravidelně jezdívala trénovat, tuším, jednou měsíčně nebo něco takového? Jo, bylo to jednou měsíčně vlastně na týden. Uh-huh. Vždycky jsem k ní přijela, v tu dobu jsem ještě nehrála tolik turnajů, že jo, jako 13-letá. Vždycky mi tak nějak popravila techniku, pak jsem přijela sem do Česka, zkoušela jsem se to napodobit a hrála jsem tak nějak turné, ona, že jo, byla vždycky jenom ve Švýcarsku. Já jsem tam za ní přijela, takže ještě jako mladá jsem byla strašně ráda, že s někým takovým můžu spolupracovat a já samozřejmě i dneska jsem, že strašně vděčná za ní, že vlastně byla v nějaký fázi mý tenisové kariéry. Jak vlastně na vás přišla? Ona tuším pobývala nějakou chvíli v Rožnově pod Radhoštěm, na vás viděla někde hrát na turnajích, nebo jak vás objevila? Ne, bylo to tak, že vlastně pan Machovský ji znal velice dobře, tak ji prostě zavolal, že má tady, že jsou na dolině vlastně dvě děti talentované. Já a Vojta Petr jsme vlastně letěli do Švýcarska i s trenérama a vlastně jsme tam byli pár dní a ona mi pak dala kartičku a já ti zavolám, že by ze mě mohlo něco být, takže tak nějak to začalo. S kým se na tour potkáváš nejméně ráda a proč? Tak asi s hračkami jako Arina Sabalenka, lebo mi jde největší respekt a velmi si na ní věřím tenisově. Jaký je tvůj nejoblíbenější turnaj, jaký naopak spíš dlouhodobě vynecháváš? No, nejoblíbenější je Roland Garo a nejméně oblíbený jsou určitě travnaté turnaje v Anglicku. Včetně Wimbledonu. A včetně Wimbledonu. Kde bývá nejlepší publikum a kde to za moc nestojí? Najlepšie asi doma na Fed Cupoch a najhoršie... ťažko povedať. Na tých menších turnajoch je vždy menej ľudí. Jakou nejlepší tenisovou radu si dostala? Neviem, snažím sa rýchlo zabudnúť na chyby a rýchlo začať ďalšiu výmenu. Máš nějaké motto, které tě v životě žene dál? Ne třeba jen v tenise, ale v životě obecně? Určitě ano, ale tak to je také, že má to nenapadně. Každý robí chyby, to je s tím tenisem. Uh-huh. Co si dáváš k jídlu před zápasem nejčastěji? Cestoviny. Uh-huh. S kým by sis nikdy nezahrála debl? Ať už z jakýhokoliv důvodu. Vaše tenisy nepasují dohromady? Nebo já nehrám veľa debly, takže toho je tam viac, ale nemám s nikým konkrétní problém. Koho považuješ za nejlepší tenistku všech dob? Serena Williams. A koho za nejlepší tenistku současnosti? Asi Igu Świątek. Kdy pro tebe osobně nastane ten pravý čas, kdy budeš chtít pověsit raketu na ten pomyslný hřebík? Nejde mi o věk, ano, ale o tu situaci. Kdy sama ucítíš, nebo kdy budeš mít pocit, že teď je ten pravý čas? Co se musí stát? Fyzicky buď přijde nějaké zranění, alebo už budu mít pocit, že nemám na to hrát s těmi lepšími. Super, moc krát ti děkuji.
Vyhlíželi jsme Karolínu Muchovou na turnaji v Dubaji. I z něj se ale nakonec odhlásila. A pár dní poté se ukázalo, proč. Přetrvávající problémy se zápěstím nakonec musela vyřešit až operací, které se podrobila právě v termínu dubajské tisícovky. Jejím posledním startem tak pravděpodobně na příštích několik měsíců zůstane loňské US Open. Tam jí ale přetrvávající bolest v pravém zápěstí zabránila v tom naplno bojovat proti pozdější vítězce Coco Gauff. Tohle je určitě těžké, když máš stále prognózu, že už by to mělo být dobré, doktoři ti říkají, že už je to v pořádku, že můžeš na kurt, že můžeš do toho plného zápřahu a ono se vždycky něco pokazí. Je to strašně náročné na psychiku, protože samozřejmě ta hráčka chce být čím dříve na tom kurtu a ty zranění, ještě kor, když jsou takhle dlouhodobé, jsou náročné na psychiku, ale Karolína nám už ukázala v minulosti, že je velmi silná, že se dokáže z toho velmi rychle vracet do výborné formy, tak budeme doufat, že i teď se teď to podaří. Kde by Lucko Karolína Muchová byla, kdyby ji tak nesužovala ta zranění? Tak určitě by byla ve světové pětce. Karolína má úžasnou hru, má určitě na to se tam dlouhodobě držet, ale bohužel ty zranění pořád velmi limitují a je mě to pro ní velmi líto, protože určitě si to nezaslouží. Ještě před sezonou přitom všechno vypadalo tak optimisticky. S Karolínou jsme natáčeli v pražském divadle Royal. Byla uvolněná, plná elánu a doufala v brzký návrat na kurty. Zároveň nás ale tehdy nechala nahlédnout i do svého mimotenisového světa. Kájo, my tady stojíme na stage, na pódiu v divadle Royal. Když tady takhle stojíš a díváš se směrem do toho sálu, jak moc by tě lákalo vzít si kytaru nebo sednout si za piano a něco si tady zahrát a zaspívat? No, kdybych se na to dostatečně věřila, tak by mě to určitě lákalo. Je to pro tebe jiná představa, než představa zaplněných tribun třeba na Grand Slamech, na Centrálním dvorci? Úplně. Je to úplně něco jiného. Tady bych byla asi víc ve stresu, nervózní, ale říkám, kdyby to bylo moje, nechci říct zaměstnání, ale kdybych si věřila v tom, že to jo, dobře zpívám, skvěle hraju, jdu jim ukázat tady tu svoji show, tak by mě to podle mě bavilo. Ty ale zpíváš dobře. Já jsem tě zpívat slyšela a myslím si, že vzhledem k tomu, že jsem se zpěvu dlouho věnovala, tak to snad můžu jako aspoň trochu posoudit. Máš jako moc hezkou barvu hlasu. A natočila jsi i nějaký videa a dala jsi vlastně část toho svého koncertu třeba z covidové doby a nebo i pak později, když jsi složila vlastní písničku na YouTube. Byl to nějaký hec, sázka nebo jak těžký pro tebe bylo vlastně se s tímhle jako odtajnit a jít s tím ven? Tak já si doma prospěvuju a občas to zrovna z covidu, to jsem byla doma v Olomouci, to mě mamka natočila, občas mi kámoši natočí a pak mě tak jako pušují, až si řeknu, ale jo, není to tak špatný, dám to tam. A pak zpátky koukám, říkám, ježiš, nevím, jestli jsem to tam měla dávat, takže si v tom vůbec nevěřím, necítím se v tom. Ale zpívám si neustále, takže není podle mě těžký mě někdy zachytit doma, když jsem doma s kytarou a když si prospěvuju. Driving slow on Sunday morning, and I never wanna leave. Ty ale i skládáš sama si ty písničky některý. Kde bereš inspiraci? V životě. V tom, co jsem prožila většinou. Až mě cvakne nějaká myšlenka, tak si to napíšu a pak si tak jako brnkám. Jak moc ty tvoje písničky ovlivňuje tenis? Jak moc obsahuje tenisová témata? Co vůbec napíšeš? Vůbec. Žádnou podle mě nemám spojenou s tím, že je tam něco s tenisem. Ty když jezdíš všude možně po světě s tenisem, tak hodně ráda využíváš té možnosti, že se podíváš, co se tam děje, co tam právě z hudebního hlediska je k navštívení, jaký koncerty tam jsou, jaký show tam můžeš navštívit. Když bys zapátrala třeba teď za posledních několik měsíců, kde se ti nebo co se ti nejvíc jako vrylo do paměti, co ti nejvíc jako udělalo dobře? Asi bych vypíchla dvě situace a to bylo v New Yorku, vlastně tam jsem byla na, to byla comedy show, ale měl tam vystoupení Travis Scott a to bylo teda bomba. A potom v Paříži Beyoncé byla taky skvělá.
No a ta ti evidentně přinesla jako tam docela štěstí. Vlastně vždycky, když jdu na koncert předtím, než jdu hrát turnaj, což jak v New Yorku, tak před Paříží, tak mi to přineslo. To mohla udělat takovou dobrou práci. Vždycky hledám, jo, přesně. Tak já ti moc krát děkuju a přeju, ať se ti ty hudební sny jako splní tak, jak vlastně budeš sama chtít a třeba to jednou povede jako k tomu, že tě někde uvidíme a uslyšíme. Je to, nebráním se tomu, uvidíme. Děkuju. Moc děkuju, díky. Karolíně přejeme rychlou rekonvalescenci a hlavně, ať co nejdřív může vzít kytaru i tenisovou raketu do ruky.